Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože tohle video vychází ve středu, tak jsem opět na GeoGuessru a dneska jsem si řekl, že si zase zahraju svoji mapu Krajská města České republiky 100 lokalit v každém. No a myslím, že nemá smysl to protahovat. Bude to zase jako challenge, to znamená, pokud chcete, klikněte na odkaz v popisu videa a zahrajte si. Já teď přemýšlím, nakolik já jsem si to dával. 3 minuty? Myslím, že to byly 3 minuty. No, ono je to jedno, jak to bylo v těch minulých hrách. Každopádně, pokud si dáte odkaz, tedy challenge, tak to znamená, že budete mít stejné podmínky jako já. Takže můžeme vypnout zvuky na mobilu. Teda, ne na mobilu, to už jsem udělal předtím, ale... Zajímavé místo. Jako řekl bych, skoro až takový satelitní dojem z toho mám. Dlážděné ulice. No, ale to se bude hodně blbě určovat tady. Dobrý, dostali jsme se na nějakou hlavní. Vedou tady trolejový dráty. Nepomucká ulice. Nejsme čirou náhodou v Plzni. Na Nepomuk by totiž mohla vést z Plzně i z Českých Budějovic. Mám pocit, že tudy pojedu z města ven. A jedu přímo na sever. Karlov. Tak to mi zatím nic neříká. Cedule, Klatovy. Ne, Karlovy Vary, 20. Tak v tom případě si myslím, že jsme v Plzni. Zdravím Lukáše s Májou. Ti to už asi poznali. Silnice téměř přímo na sever. To může být klidně tady, že jo? Nepomucká. No, pěkný. Takže my jsme začínali možná někde tady. Jsem jel na severo. Typnu. Tak to byl jiný. Tak tady evidentně museli ty kruháče dodělat. To by mě nenapadlo. Ale lokalitu jsem trefil. Byť teda nějakých 600 metrů vedle. Tohle vypadá jako Praha. Šumavská Vinohrady a Koruní. Koruní. Šumavská. Tak, a dali jsme to no move. Ať se tak prostě někdy v Praze povede. Tak. Urdolfa II. Tak podle toho se to moc poznat nedá.
upřímně zatím bych řekl třeba Liberec, jo, ale... Jistotu prozatím nemám. A nebo Vary? Jablonec, OK. Takže jak se jmenuje tahle ulice? Tady prostě není, škoda. Silnice vede zhruba na jihozápad. Tady vedou tramvajové koleje. A tady budou cedule. To mi teda fakt pomohlo. Není tady nějaký orientační bod? Název ulice nebo něco takový? Hele, název ulice tady. Tanvaldská. Mají takhle modrý, jo? Ale tady stejně žádná není cedule. Nebo? Rochlická. Tady jsou Rochlice. Jen takhle zapíchnu. Rochlická a ta druhá byla. Tanvaldská. Rochlická, Tanvaldská, dobrý. Takže my jsme začínali kde? To už nenajdu. Možná tady, tady. To byl ten první, co jsem zakliknul. Měl jsem to tam nechat. Ale to jsem absolutně netušil, takže to bylo spíše na taková střelba. Naslepo. Tady bych se fakt nedivil Praze. A sídliště zaměřovat, to jako... Není úplně ideální. Fischerova, ale takovýhle značky myslím, že v Praze nejsou. Se nedá projet, škoda. By se mi zrovna hodilo. A budu rád, když se z toho vůbec vymotám tady. Dobrý. Tak, první úspěch. Dostali jsme se ze sídlištěm. Košík může mít reklamu kdekoliv. Železnice, to je dobrá nápověda. Albert. STK v Olomouci. Super. To je dobrá nápověda. Máte tady název ulice? Máte Slavonínská. Pocit, že bychom mohli být tady. Tak asi ne. Moment, podíváme se na tu železnici. Tady. Silnice běží sever-jih. Olomouc, Nové Sady. Nové Sady. Kde jsou v Olomouci Nové Sady? Tady je Nová ulice. Ulice běží sever-jih.
Slavonínská. To znamená, že my jsme museli začínat někde tady, ale to jako... Koukám na sever, koukám na východ a za sebou mám... taky něco. Když se vydám na sever, dojedu někam. V podstatě... Asi budem... Jo! Tak to jsem teda moc nevěřil, že to klapne, ale docela mě to překvapilo. A jsme v Ústí nad Labem. Tak. To se pozná poměrně snadno. Ulice Varšavská a... ulice Rajzova. Varšavská Rajzova. My na ten most koukáme na sever. Rajzova a Varšavská. Varšavskou máme tady. Zejerová. Rajzova. Dobrý. Takže 24 925 bodů. Dokonalé skóre to nebylo, ale 500 metrů, 123 metrů, to byly takový ty jediný dvě hlavní odchylky. Dobře, my si to dáme asi ještě dvakrát, si myslím. Vy už to víte, podle toho, kolik jsem napsal do názvu videa a kolik odkazů je v popisu videa. Je to pěkný. Tereziánský dvůr. Takhle na první dobrou nevím. Hradec. Tohle je Hradec. Tohle je Hradec a my jsme teď tady na okruhu. Myslím, že tady jsme. To znamená, že bychom začínali tady někde. Jak se jmenuje ta ulice? Balbínova. Jo, to sedí. Dobrý. Tam tu křižovatku jsem poznal, protože po tom okruhu jsem už párkrát jel a je to takové nezaměnitelné místo, které si člověk dobře zapamatuje. Naivní divadlo Dino Park, Home Credit Arena. Jsme v Liberci. To znamená, hele, my jsme u radnice. Aha, dobrý. Kdybych se trošku rozhlídl, tak jsem nemusel ani luštit. To znamená, že my jsme tady teď. Dobrý, tak uznávám tohle. Nebylo úplně složitý kolo, ale vybíráme si to za ta ostatní. Nejsou tohle Český Budějovice, čirou náhodou? Já si myslím, že jo. Škoda, že to nejde přečíst. Městskou policii máme na východ, třeba se nám to někdy bude hodit. Jaroslava Haška a Klavírkova. Přímě řečeno, zatím teda nevím, kde to je. Jo, tohle bude ten okruh, že jo. Husova třída. Nebo ne? A, Husova třída, tady. A Jaroslava Haška, to je tady, Klavírková. To znamená, že my jsme nebyli na křižovatce, OK. Ale jeli jsme na východ, to znamená, že my jsme tady teď. Jo. Ono to bere jako křižovatku, protože tam asi je vjezd do toho dvora. No. A Jiráskova, tohle bude Zlín. Tohle bude Zlín. Kdybych tak věděl názvy těch dalších ulic. Jiráskova, jasně. Prštné. Bych to zkusil.
Myslím, že to je někde tady. Jak se ta ulice jmenuje? Jiráskova. Jiráskova. A my jsme možná tady. Karolíny Světlé. Tady. Jo. Dobrý. To je něco velkýho. Plzeň. No, zdravím Lukáše s Májou ještě jednou. Ty už to asi poznali. Dobře, já potřebuju zjistit, kde to je. Jedeme na východ. Jo, já už asi vím. Jo, jo, tohle je ta křižovatka. Jo. To znamená, že... Tady? Tank ono? To bude ono. Myslím. Jo, dobrý. Tak, 25 tisíc bodů. No, hurá. Na vlastní mapě se z toho nemůžu moc radovat, protože to by vypadalo blbě, že jo? Ale jak jsem slíbil, ještě jednu jednu hru s 5 lokalitami si dáme. Jsme v kopci. Tohle sídliště připomíná Zlín. Já si myslím, že jsme ve Zlíně. Když se vydám dolů, bude tady název? Bude. Ulice Hluboká, Zlín město. A tohle, to je ta hlavní. Přičemž tady už je to dvou proudy. Dobře. Abyste rozuměli, ve Zlíně se tady rozděluje silnice a běží jeden směr po téhle trase a druhý po téhle trase. A my jsme tady, kde už je to spojené. Tady je ulice Hluboká, a my jsme tady byli na Štefánikově. Asi jo. Asi jo. Dobrý. Tak. Zatím žádná jihlava mimochodem. Hele, kruháč. Hrádek nad Nisou, Děčín, takže jsme v Liberci. A kde konkrétně? Někde v kopci, Turnov, Český Dub, Ještěd. Jaký orientační bod nebyl by tady? Čermák. Čermák. Dobře. Kam se dostanu, když najedu tady? Přímo na tu hlavní? Ne, k dalšímu kruháči. OK. ČSAD Liberec. Jedu pořád na západ. Zhruba. Chtělo nějaký orientační bod tady mít. Nisa, nákupní zóna. Protože tam byla směrovka i na arénu, ne?
Jo. Když pojedu rovně, když pojedu doprava, tak na Turnov a Český Dub. Tady nejsme, tady to vypadá jinak, tady to znám trošku. Tady už taky ne. Třeba tady. Tady je ta Nisa. To znamená, že my jsme začínali tady. Jsme na ulici České mládeže. Slepá, to ne úplně. Dek stavebniny. Kterým směrem koukám na kruháč? Na západ. To by se dělo docela. Ne, na, blbec, koukám na druhou stranu. Tady. Ne, taky ne. Tak teď jsem úplně mimo. Teď jsem se tak rozhodil, že vůbec nevím. Jiný dva. Tady je kruháč ještě. Že jsem to 35 neviděl, že jsem jí. Zvláštní. Jsem jí asi musel křižovat mimo úrovňově. Tady to samozřejmě dává mnohem větší smysl všechno. I ten Čermák. No tak tohle se nepovedlo. Zkusíme to nějak vynahradit. Olomouc. OK, děkuju. To bylo rychlý. Dostanu se? No, jako někam se dostanu, ale tady, jako upřímně řečeno, nic rozumného asi čekat nemůžu. To znamená, se vydám asi tudy. No. Musíme jet pořád na jiho východ. Tam je slepá. Ale není úplně dobré místo pro hledání. Fignerova. Dobře. Pořád absolutně netuším. Výborně, tady je něco většího. Hornbach. Vy jste tady měli názvy ulic. To bych možná chtěl moc, co? Škoda. Třída Lipenská. No. Velká křižovatka na Lipenské ulici. Holická. Rooseveltová. Kterým směrem tato ulice vede? Zhruba sever-jih. Že se jmenuje Lipenská třída. Lipenská, dobrý. Takže jsme přijeli odkuď, jak se to tam jmenovalo. To jako, to se bude hodně blbě hledat. Tady to už bylo. No, co se dá dělat?
ulice v kameni. Dobrý, dostali jsme se na hlavní poměrně rychle. Mají tady trolejový koleje. Co mám s těma trolejovýma kolejema? Je to blbost. Vary? Plzeň, aha. To jsme zase v Plzni. Máme na ní štěstí. A ulice se jmenuje Nepomucká. To už jsme dneska jednou hledali, ne? Nebo si to pletu? Nepomucká ulice. Křižuje se se Štefánikovou. Ta Nepomucká byla... Tadle. Jo. Štefánikova, dobrý. To znamená, že my jsme začínali někde v kameni. Jak se jmenuje tato ulice? Zatím nevíme. Ale hodilo by se to. No, kdyby to nebylo rozmazané, bylo by to ještě lepší. Přečtu. V kamení dokonce. No. Bude to v zahradách? Mohlo by být. Protože tady to je vlastně první křižovatka před tím napojením. Tak, dobrý. Nusle Praha 14. Dobře. Jako tohle na první pohled samozřejmě nedám. Ulice na lepším? Možná. Bych viděl most. Ten by mi pomohl s orientací, ale... Nebo se aspoň dostat do nějaké... Důležitější silnice. Přijel jsem čerou náhodou tam, kde jsem začínal. Je to tady nějaký podezřelý. Počkej, tahle budova je mi povědomá. Jo, tady vede magistrála. Dobře. To znamená, že tady vede magistrála. Tady je most. Jsme teď tady? Možná. No, ale teda jako teď se v tom vyznejte. Jsem teda byl v ulici na lepším. Ulice Sdružení. Tamhle koukám na jeho západ. Jo. Tohle je ulice Sdružení. Já ji tady nevidím. Nebo je to až tady. Se tady koukám na jich. Ne, prostě ji tady nevidím.
Tady to bylo. Tady je ulice Sdružení. A tady je ten výjezd Kavastu. Jo. Tady je na lepším. Já jsem byl posunutý. Jasně. Tak to je moje chyba. 24 668 bodů, máme půl hodiny za sebou, já si myslím, že by to asi stačilo. Pokud jste dosáhli lepšího skóre než já, tak vám gratuluju. A pokud ne, tak si z toho nic nedělejte. Určitě zase nějaké další video, kde bude challenge, vydám. Rozhodně bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás mohl systém upozornit na nová videa. A abyste měli jistotu, že vás opravdu upozorní, tak ještě můžete zakliknout zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.